Hopi ho, hopi ho, krávy jdou, nesou mlíko pod vodou, hopi ho. Honko, takhle se zpívá o těch krávičkách, tak takhle oni sami jdou, aby byli večer podojení, protože mají plný vemena. Hopi ho, hopi ho, krávy jdou, nesou mlíko pod vodou, do těch velkých hor jdou, krávy jdou. Ta-da-da, už bude pomalu večer, tak chtějí být podojení.